Když už jsme věděli, co to bude, tak na řadu přichází výběr jména. A to je taková zásadní věc, kdy můžete svému dítěti absolutně skvělý život. Jako já chápu, že některé rodiny chcou být originální a dávají takové ty zahraniční jména. Tady na Ostravsku rok 2016 se narodila holčička, rodiče asi pod vlivem nějakých látek ji pojmenovali Análka. Já nevím teda proč, jakože co ta holka bude v životě dělat, nebo... Taková ta scéna, když Pepíček od sousedu zazvoní, maminka otevře, můžu si hrát s vaší Análkou? Když ta malá Análka sedí u babičky na obědě, všichni to známe, ty babičiny obědy, že ta hromada jídla, teďka Análka to všechno sní a je to si šikovná holčička. Kam se to do tebe vešlo, Análko?